Desítky mladých fotbalových nadějí se sešly v městské hale Otrokovice, aby se utkali v již tradičním memoriálu Mirka Hlobila v Sálové Kopané. Domácí organizátoři z klubu SK Baťov připravili skvěle šlapající turnaj, dokonce s mezinárodním obsazením. My jsme rádi, že ta tradice, kterou my jsme tady před 11 lety na počest našeho bývalého spoluhráče a trenéra Mirka Hlobila založili pro kategorie mladších žáků, takže ji nějakým způsobem držíme a já jsem rád, že mužstva, které tady se prezentují, pozvali naše pozvání, nějakým způsobem přijali a že se tady prezentují takovým výkonem, jakým se prezentují. A tímto bych chtěl samozřejmě poděkovat nejenom místním sponzorům, který nás po těch 11 let tady podporují, ale tradičně i město Otrokovice a Zlínský kraj, bez kterých to prostě tady nešlo. Jo. Čili díky tady těmto všem subjektům za to a věřím tomu, že příští ročník uspořádáme zase 12. Já jsem rád, že jsem dostal pozvání, abych se mohl podívat na 11. ročník memoriála Mirka Hlobila. Tento fotbalový turnaj u 13. pořádá SK Baťov v naší městské hale. V té naší městské hale bych chtěl říct, že se ji chystáme letos zrekonstruovat, to znamená, že příští ročník už bude možná v nových prostorech, já bych si to velmi přál, přál bych to i tady těm klukům. Co se týče fotbalových výkonů, jsou to pěkné zápasy, snaží se kluci do toho dávat srdce. Musím taky poděkovat SK Baťovu, že tento turnaj pořádá, je tady i mezinárodní nastoupení, máme tady jeden tým ze Slovenska. Máme tady velmi kvalitní tým z Holešova. Já budu držet SK Baťovu, aby zabral a podařilo se mi získat co nejlepší umístění. A ještě jednou, jak se říká, sportu zdar, fotbalu zvláště. Je to turnaj, který je už letitý a já mám k němu takový osobní vztah, protože jsem byl u toho, když vlastně vznikal. Takže říkám, přijdu tady, že jsem mezi přátelé, kamarády, kteří pracují na SK Baťov a trénují právě mládež. Ten turnaj, v podstatě je to turnaj mladších žáků, takže jsou tady naděje, fotbalové naděje, to nejenom z Otrokovic, ale i z měst těch, kteří se zúčastní tohoto turnaje. Jsme teď v hale, víme, že ji budeme rekonstruovat. Osobní, nebo respektive zájem města je opravdu ve vztahu k těm možnostem právě pro mládež, aby měla kde sportovat a také to zázemí, aby bylo trošku na úrovni. Jak jsem řekl, mám k tomu turnaji také osobní vztah, ale také z toho důvodu, že jsem Mirka Hlobila osobně znal a vím, že to byl mimořádně talentovaný brankář, že bohužel nemoc mu nedovolila se dožít těchto chvíl, tak to se bohužel v životě stává. Takže znovu říkám, jsem rád, že jsem na takové krásné akci a moc bych si přál, aby těchto akcí v Otrokovicích bylo stále více a více. Blíží se termín přihlášek na střední školy a tak i samotná školská zařízení začala lákat potenciální studenty do svých řad. Jednou ze zajímavých akcí byla i prezentace střední průmyslové školy Otrokovice v Malenovickém nákupním centru. Slyšíme se? Tak na mě, pane řediteli. Takže krásná akce, zcela jistě, přesto jsi na nebyl, ale o co šlo? Asi ta účast a k čemu to má pomoct? Takže naše škola nezahájila, ne... Naše škola nezahalila ani v průběhu jarních prázdnin a snažili jsme se o propagaci školy. V průběhu právě těchto prázdnin jsme měli propagační akci v obchodním centru Tesco, kde naši žáci
propagovali experimentárium, ale nejen experimentárium, i naše obory. Měli jsme tam návštěvu zhruba 512 dětí s rodiči, kteří si vyzkoušeli spoustu věcí týkajících se hlavolamů, elektronického mikroskopu a dalších věcí, na které je můžeme k nám přilákat do školy. Máte už nějaké informace, co se týká počtu potenciálně přihlášených žáků? Ne, v této chvíli ještě nemáme. Zaznamenáváme zvýšený zájem o veškeré obory, které tady máme ze strany rodičů v průběhu konzultačních odpolední, dnů otevřených dveří a dalších. Myslíme si, že opravdu v letošním roce se nám ten nábor žáků vydařil a že těch žáků budeme mít hodně. Nicméně je potřeba počkat samozřejmě, až se všechny přihlášky objeví u nás na stole. Přestože ještě nemáte ta čísla, lze říct, které obory letos vedou? Tak klasicky, jsou to zejména chemické obory, ať už je to čtyřletý maturitní obor aplikovaná chemie, anebo tříletý učební obor gumař plastikář. Nicméně myslím si, že zájem bude i o veškeré strojírenské obory, počínaje silniční dopravou jako takovou maturitním oborem a potom obory učebními, to znamená automechanik, autokarosář, autoelektrikář. Myslím si, že v letošním roce zaznamenáme i zvýšený zájem žáků o stavební obory. No a ten náš jeden jediný obor, gastronomický kuchař číšník, ten se drží stále se stejným počtem žáků také na výsluní. Pane řediteli, možná bychom mohli připomenout termíny přijímacích zkoušek, ale hlavně termíny podání přihlášek na střední školu. Takže na přijímací zkoušky ještě čas, ty proběhnou až v měsíci dubnu, ale důležitý termín, který teď je, je termín 15. březen, dokdy musí být doručeny přihlášky žáků, kteří mají zájem u nás o naše studium, u nás ve škole, tak do 15. března 2016. Má to stimulovat 2 promile, tak opatrně, až bude velká. Město Otrokovice se za poslední léta stalo místem, kde se lze setkat s výtvarným uměním téměř na každém kroku. Na prvním místě je ale již 2 roky Městská galerie Otrokovice, kde se konají pravidelné výstavy. A nejen o nich, ale i o činnosti výtvarníků v letošním roce jsme hovořili s Jirkou Holubem. Tak letos jsme to zahájili ve velkém tempu, protože čeká nás celá řada výstav. První z nich můžete vidět tady přímo za mnou, je to výstava pana Roberta Bučka, sochaře, který v současné době vyučuje na katedře výtvarné výchovy v Olomouci. Je to sochař Hradišťák původně, který má celou řadu realizací jak v zahraničí, tak i v naší republice. Mezi jeho současné nejznámější dílo patří socha 14-letého Antonína Bati, kterou instaloval v Hradišti, kde původně Antonín Baťa jako chlapec vyrůstal. Máme potom celou řadu dalších výstav pro letošní rok připravenou. Budou vystavovat grafici z Umprumky z Hradiště. Mezi nimi naše členka Jolana Sejbalová, s ní Dáša Jahodová, která s námi komunikuje. S nimi dohromady bude vystavovat Kamil Mikel. Další výstava, která bude tady v galerii v letošním roce, budou 2 známé jména zlínských výtvarníků hradišťských, Preissner a Slovák. Jsou to výtvarníci, pedagogové, grafik, básník, řezbář, ilustrátor a tak dál.
Připravujeme také výstavu ve spolupráci s Dubnicí, která by se tady měla objevit v prosinci potom na své souhrnné výstavě. A další takové průběžné výstavy, pokud se všechno podaří, tak bude samozřejmě výstava na Louce na Žlutavech, na chalupě, kde tvoříme většinou, a otrokovický salon, tentokrát už 10. Svou autorskou výstavu bude mít také Jirka Parmu, který je v Otrokovicích známý jako malíř, řezbář, sochař. A to by bylo možná, no samozřejmě ještě letní otrokovické slavnosti, kde bychom rádi letos předvedli pec raků a pálení přímo v přímém přenosu, na což pak diváky samozřejmě pozveme. Samozřejmě ti naši členové jsou aktivní i solově, takže třeba Emil Slámu v současné době vystavuje v Praze na celorepublikové akci Grafika roku, což je prestižní záležitost grafiku, a celá řada z našich členů pak si domlouvá své soukromé, v rámci svých soukromých aktivit vystavuje po různých částech a městech v republice. Spřátelený klub, fotoklub Beseda, který s námi tady provozuje tuto galerii, tak ten v současné době má výstavu v budově 21 v přízemí, kde prezentuje takový průřez tvorbou vlastních členů. Je to autorská výstava, a protože fotky vznikají daleko rychleji než obrazy a sochy, takže u nich je pořád z čeho vybírat, a jistě bude zajímavé tuto výstavu zhlédnout, protože jsou tam práce, které jste třeba i v Otrokovicích neviděli. Výstava bude do 28. února, jestli se nepletu, tak jako výstava tady to pana Bučka. Sdružení Rozumění není uzavřeno pouze pro své členy, ale stále hledá nové, svěží talenty. No, strašně rádi přivítáme, zejména bychom byli rádi, kdyby se přihlásili mladí lidé, protože ten spolek Rozumění v současné době drží 3 důchodci, myslím jako po stránce funkční, organizační, nikoli po stránce výtvarné. Tam máme celou řadu velmi šikovných členů, ale kdyby někdo chtěl, najde nás na webu, na stránkách Rozumění, kontakt na mě, na kohokoliv. Pořádáme sami pro sebe různé akce, výtvarné, i kurzy, třeba v současné době tady v galerii děláme každé pondělí kurz figurální kresby sami pro sebe, tak abychom se prostě zdokonalovali v těchto oborech. Pálíme keramiku na Žlutavech, tesáme, socháme. Není problém, rádi přivítáme zájemce o výtvarné obory. V Otrokovicích se také rozšiřuje počet míst, kde lze zhlédnout zajímavá umělecká díla. Tím posledním, nově vzniklým, je galerie v hotelu Atrium. Myšlenka vznikla před několika lety v zahraničí. V zahraničí také je více známá a myslím si, že my možná budeme mezi prvními hotely v České republice, které umění uvnitř hotelu prezentuje. Začal jsem uměleckým klempířem, panem Janem Podešvou, kterého jsem náhodně objevil na náměstí ve Zlíně v době předvánočních trhů. Tam vystavoval své větrníky a ty se mě tak zalíbily, že jsem hned požádal, aby toto umění prezentoval v srdci hotelu, což je Atrium, to je hlavní hala. Mimo lobby prezentujeme dalšího umělce v restauraci Koloseo. Je to řezbář, pan Jiří Holub. Bohužel dnes se nemůže účastnit, je nemocný, nicméně máme jeho práci v restauraci Anděla, splatinované lípy. A také představitele pana Parmu, který je rovněž velmi známý v Otrokovicích.